Intro po druhý, tentokrát už se zapnutou kamerou. Martička na své první dovolené. A v našem hotelu Tauernhof. Tady má Martička dětskou postýlku, moc se jí líbí. Strašně nadšená. Víš, Marta, stálo to za to? 500 kilometrů jsme jeli? A dala si to. Dala. Dala. Je to kabrňačka. Tak tady má Martička postýlku. Pak tady máme něco jako obývák. Tady máme skromnou postýlku my. A tady je výhled. Jo, my máme i balkon. Sněhu moc není. Ale dalo by se to. Takže video pro Martičku na památku. No. Marti. Podívej, Martička, na sebe, jak jsi spokojená. Marta. Brečela jenom dvakrát. No. A to jenom proto, že jsme chtěli zajet do Rosenbergru. Marta chtěla podívat, dá si tam kávu bez kofeinu. Co to je? Kuku. Teď nevím, jestli jsem ukazoval. Tady máme koupelnu. Pro Martičku vaničku. Aby jsme mohli plavčit. A tady je záchod, aha. OK. No. Mu říkám pokojíček, co Marti? Je to pravda. Bude se nám tady líbit. Tak udělej pápa.